Ahoj, Lidičky. Ahoj. Takže tady máme druhý den našeho putování, nebo čtvrtý den, ale druhý den, co natáčíme. O druhém dnu vám povíme teďka ten náš čtvrtý den jo, putování. Je to takový složitý, ale my vám to všechno vysvětlíme zase někdy na konci videa asi. No a teďka jsme tady v obci. Vidli, ano, malinká vesnička. Byli jsme v infocentru Vrbno pod Praděnem, tak jsme tam viděli vlastně, že tady ta vesnička je. Paní nám doporučila návštěvu, podívat se tady na kostelíček. Takže jdeme na kostelíček se podívat. No jinak vlastně k tomu kostelíčku ještě. Kaple svaté Hedviky, ano. Tak vede taková cestička tady, jak jsou ty dřeva. Tak jdete vlastně od dřevu ke dřevu, jo. Tak to tady takový myšmaš je tady. Ale jde se sem pěkně nahoru. Pěkný vyřezávaný, hezky je to. Takový stavby se mi líbí. Zezadu je tady střecha zalátaná, tak nějak všelijak. Takže si uděláme pár foteček a přesuneme se do Zlatých hor. Takže přijeli jsme do městečka Zlaté hory, navštívili infocentrum, zjistili, co tady je. Takže jsme zjistili, že v Zlatých horách v městečku je nějaký muzeum, do toho se ještě vrátíme, protože teďka měli polední pauzu. No a teďka jsme v Kanzenu. V Kanzenu Zlatokopeckém. Ano. A ten je někde. Ten je někde za námi, tam jsme si koupili vstupný, oni mají teďka nějaký jenom poloviční. Protože jim to tady všechno nefunguje, jak by mělo. Takže jdeme do mlýna se podívat, jak se to tam tak nějak dělalo s tím zlatem. No. Takže uvidíme, jestli se tam může točit nebo ne. Zjistíme. Takže jsme asi tady. Tamhle toto bude. Tady je taky ještě nějaký baráček. Takže my to tady musíme zjistit, kde nás tady pán čeká, co nám to tady všechno ukáže. My mají tady pěknou říčku. Je to zamčený, ale vidíte, že tady je něco postaveného. Tady je nějaký měch na foukání vzduchu. A jak to vypadá? Tady byla nějaká pec asi, jakoby jo, chybí. Ale asi ještě úplně není udělaná, tam tak nějak chybí komínek. Asi. No je, mají to tady pěkný, že jo. Takový hovacký trámy, úplně mega. Škoda, že jsou jenom v omezeném režimu dneska, no zrovna. Si to nemůžeme projít celý. Takže lidičky, je tam takový super pán, ten nám tady povídá. A teďka jsme dostali klíče tady od toho. Jo, a jinak tohle, jak jsem říkal, že asi není dodělaný, tak normálně je dodělaný. Jo, takže to funguje už jakoby, že by to fungovalo, jak má. No, dostali jsme klíče. Máme vys dovnitř. A tohleto, to je z velbloudí kůže. Protože velbloud je jediný zvířátko, který je dostatečně velký na to, aby se to mohlo udělat z jednoho kusu. Jo. A já tady teďka mám za úkol ty měchy rozhejbat. Takže pán to jasně řekl, takže Verča mě natočí. No a oni to takhle rozhejbávali.
12 hodin. Pátek, sobota, neděla, furt. V nedělu ne, v nedělu chodili do kostela, kde spali. Ano, ale pak zase balili dál. No, krása. Ale 12 hodin denně bych to rozhodně dělat nechtěl. Tak a my se teďka posuneme zpátky do mlýna, tam se podíváme víc, co je tam dál. Takže lidičky, jak jsme se tady fotili, teďka vám ukážu, je to prostě jenom, že jsme tady sami dva, tak pán je fakt dobrý, tak nás prostě nechá vyfotit, nebo on nás tam spíš poslal, jo. A teďka jdeme dovnitř, oni tomu říkají Václav. A tady se drtilo kamení. Tady taková deska, kopínka každý 60 kg. A jaké jsou hladoučké, nebo mají drápky. Tak, kde třeba si šmátnou, každý správný kuň má ocásek. Takže my si to pustíme, vodu máme trošku. Všetci měli vodu naplno, oni nemohli takhle nošit. Všecky kopita letěli od rána do večera, bylo to hrůza. Horníci ohluchli, zaprášili si plíce, nemohli se vás zakyslit na hemoglobin, a už to bylo. Takže nepolekáme se, pustíme Václava. Dýcháme zloboka, to je zlatý prach. Jo. Tady pak dali kolečko, na kolečko položili síto, na velnupa to prohodili, když to proletělo mimo technická pomůcka, když to přeletělo do kolečka, mělo to optimální velikost daná na pánvice, co zůstalo. Na sítu vrátili zpět výrobnímu procesu. Vy jste to vlastně vytáhli pryč? Vytáhli lopatu, nabrali. Předpokládám, že jeli všichni čtyři na jednu. Dělali to zodpovědně, pozor na půdě. Na půdě jsou ty hornická historická kolečka. Těma převezli na ten celý materiál do čtvercového násypníku a pomocí mlínských kamenů zvedli. Rozem leli na zlatou mouku, ta zlatá mouka tady padala do druhého kolečka, jsou tam dvě. Aby bylo plné, převezli ke žlavu, kde to gravitační sedimentační šup tady chytnem, tačka odvezí, aby tam se byla vy, plus to zařízení a na tačku se dívat, uspívat. A pánvička je pro ženské a chlapi mají na výběr tady. Jo. Tak pomocí dvou plynů
10 ručov, 80 policie zvedá na pracovní výšku. Bolevci u Plzně je funkční replika kromatné pece. Vyrábilo se to pyrolízou, to znamená suchou destilací dřeva. Při určitých teplotách podmizovají různé frakce, to znamená 150 stupňů terpentín a šestnická smola, 280, 380 stupňů kalafuna, 15 smola na 40 stupňů dehe, který v loupotí stéká. Aby měl udržitelnou konzistenci, musel se mísit vápencem alojem. Byla stále 90 tisíce a byla natolik přínosná, že už se zaplatila během vlastní radky. Zlaté hory razily mince. Jak je fara kostel, tam se razily mince. A z druhé strany loci zadání opatří. Takže lidičky, prohlídku tady toho s tím super pánem máme za sebou. A teďka tady rejžujeme jako život. No. A takový to třpitivý. Kdyby to mělo být zlato, jo? Tak. No, jestli to tam vidíte, jak se to tam leskne. No. Tak. A teďka tady Verča tak jako názorně předvede, jak to tady tak jako zhruba děláme. Jo. No a takhle furt dokola, až vám prostě zbýde tohle to. Protože zlato je těžší, jo? Než písek a kamínky, zůstane na dně. Tak. No a diváci, taková informace, kdyby se sem náhodou někdo chystal, tak tohle to si teďka máme vzít a dát do skumavek, který jsme si koupili dole na pokladně. Jenomže dole na pokladně vám to nikdo neřekne, takže se buď musíte vrátit, anebo to tady musíte nechat. Jo? A jelikož nám to nikdo neřekl, takže bychom to tady měli nechat, takže my si to vezmeme do ubrousku. Jo? Ale jinak dole na to prodávají zkumavky. No a my se teďka přesouváme už. Ještě se zastavíme teda tamhle u ty budovy a projdeme si to trošičku dole a vracíme se zpátky do muzea. Takže lidičky, tohle to, jak jsem si říkal, nebo jak jsem říkal, že to asi nemá komín, že to není dodělaný. A jak ono to komín má? Máme nahoře. A ono je to totiž tak udělaný, že tady ten kouř prostě všude byl, stoupal a tady vlastně po těch šikmíně šel nahoru a fík ho ven do komína. Jo, takže to bylo takovýhle, tady to muselo být něco strašného. Jinak vlastně tam se foukal ten vzduch, že jo, a ze zhora se přikládalo a tady vlastně tak nějak odtýkalo to zlato, no, ta stůžka zlatá. Jestli to teda dobře pamatuju, jak nám to vysvětloval. No a my teďka s Verčou tady pokračujeme, ještě nám tady bylo něco doporučeného, tak se tam jdeme podívat. Nám bylo ještě doporučeno, že si to tady máme projít. A tady je náhon k tomu mlýnu, kde jsme byli před chvilkou. Jo, a tudy vlastně oni dostávali vodu nahoru do toho mlýna. No a tady koukám, že se jim voda ztrácí. Chtěl by to trošku opravit. No, ale asi mají vody dost.
asi jim to nechybí ve mlejnu. No, že my si to tady procházíme, takže nevím, jestli stihneme to rašeliniště. Možná to rašeliniště zůstane na zítra. Ale zítra chceme na poštovnu. To je nějaký důl. Tam to ještě všechno razili ručo. Žádný stroje, nic. No, tam jsme se taky chtěli podívat. To nám pán doporučil, že je to tam super. No, takže uvidíme, no, jak to všechno ještě dneska vykouzlíme. Ale jako určitě to stojí za to. A tady se to rozteklo, tady to teče trošku rychleji z potuček. A jo. A vlastně tady pod námi, 5 metříků zhruba, 6, tak je tohle. Ta říčka vlastně, která se nahoře rozdvojuje a z ní se tady dělá ten náhon. Takže furt jdeme podél toho náhonu, asi 600 metrů. Jo, a tady. Tady ta voda vlastně se rozděluje. Jo. Něco teče dál a něco teče do mlýna. Tak a my teďka půjdeme asi podél toho náhonu, až na konec toho náhonu. A pán tvrdí, že na konci toho náhonu voda teče do kopce. Tak se na to jdeme podívat. No jinak vlastně tady je ten mlýn, tam je ta pec a tam vzadu v tom lese tam jsou ještě další budovy. A taky se tam vlastně platí vstup a tak. Takže lidičky, jak jsme hledali, kde stoupá voda do kopce, nenašli jsme teda vůbec nic, všude ta voda tekla normálně. A tedy už jsme jakoby zpátky na startu. A jsme přišli po té lávce. Jo, a tady ještě takhle pár domečků. To je ta hlavní budova. Jo, tady je nějaký to pívečko, nějaký jídlo možná jí. Nevím, nedíval jsem se. A jinak je to zázemí prostě za ty, pro ty zaměstnance. No, máme nějaký dětský hřiště. Jo. No a tady? Tady se koná mistrovství světa v rýžování zlata. Jo. Takže asi tak. No a tady vlastně se dějou ty diváci a fandijou jim, kdo toho vyrýžuje nejvíc. No jinak vlastně asi tamhle to taky bývá nějakým způsobem otevřený, ale to je teďka dneska zrovna zavřený z nějakých technických důvodů. Takže tam se nedostaneme. Verče šla ještě dovnitř něco zjistit a my teďka se přesuneme na to rašeliniště Revíz. Takže lidičky, Revíz rašeliniště. Proč se to jmenuje Revíz rašeliniště? Je úplně jednoduchý, jo? Já jsem zjistil. Revíz je ta vesnice, u který je to rašeliniště. No? Takže jednou přišel takový docela zmatený Revíz. Vlastně. No a dále. Otvírací doba do 4 hodin. Máme 3 hodiny a 5 minut. Nikde ani noha. No? Hlavně, že nám všude říkali, kde jsme se ptali. No, jakože třeba v infocentrum. Pak jsme se ptali tam v tom skanzenu, jak jsme byli. Do čtyřech je tam otevřený stánek, koupíte tam, co potřebujete, suvenýry, turistické známky, nic, zavřeno. Kdyby to náhodou neměli tam, tak nám bylo řečeno, že vedle je restaurace. Tam má otevřeno do 10 každý den, nic, zavřeno, nikde ani noha. Otevřeno, ale nemají známky. Jo? Aha, super. Takže ještě lepší, no. Takže takhle to je, jo. Ale prostě nechápu, no. Jako jejich problém, oni přichází o všem, že? Tak, no a my teďka tady jdeme po takovýhle planině, vlastně nahoru někam, do kopečka, a tam by to rašeliniště mělo tak nějak začít.
Takže ale, pomník. První světová válka. 5 sloupů. Každý sloup má číslo 14, 15, 16, 17, 18. Spojeno kalichem hořkostí. Vybudovali lidé dřevízu. No a takhle to tady vypadalo, když si dám. Jak vlastně ta vesnička je tady a tamhle je naše autíčko, hnedka vedle ten stánek, co má být otevřený. A hnedka vedle je ta hospoda, kde mají mít ty turistické známky, kde je normálně běžně mívají, ale teďka zrovna nemají. Takže lidičky, jsme tady. Jak to začíná? Takže my to projedeme tam a zpátky. Všechno by mělo být po takovýhle lávci. Ještě jsme v mapách našli, že by tady měl být někde nějaký stáneček. Tak nějaký například někde má. Jo, protože nám jde hlavně o ty turistické známky a vizitky, že jo? Jo. Ale jako prostě... nic? Jo? Tak jestli to bude někde tady v průběhu tady ty... Nevěřte mu, kinca, nám jde o zážitky. Dobře, no, tak jo. Tak nám jde o zážitky, jo. Verče to řekla trošičku přesněji než já. Je, já vidím normální stánek. Ale jestli je otevřený, to nevím. Ale jako nějaký auto tam stojí a jinak se sem autem nesmí, jo. No, takže uvidíme. Třeba něco seženeme. Pívečko, kdyby měli. Ježišmarja. Am. Jdou ty dvě paní. Tak o kousíček dál je stánek. Tam je takovej pán. Veru. Jaký ten pán je? Vypadal na první pohled velmi, velmi nevrle. Ano. Když jsme se s ním dali do řeči, tak se ukázalo, že je velký příznivce Jary Cimrmana a dala rukávě. No, tak jsme si tam s ním teďka nějakou dobu, nebo spíš Verča si s ním nějakou dobu povídala. Otvírací dobu má psanou do 4 hodin. Ale říkal, že tedy bejvá, jak ho to baví. Jo. A jelikož ho to dneska vůbec nebaví, tak tedy bude pravděpodobně do 4:30 a pak půjde dom. Jo, což je takové zajímavé, ale asi tak. No. Tady už nám začíná první bažinka. Jo, a tady už takhle jsou ty bažinky, jo. No, tady se tak nějak propadá. Jsem tak nějak pochopil, že pán vlastně si to tady sám aj nějakým způsobem udržuje. Jo, a vstupné bylo, Veru? Jo, takže... No. To bylo takový symbolický. Jo, oni mají psáno symbolický stupný, ale pán vlastně, pán to hnedka vlastně nachystal a dal nám to, jo, takže asi tak. 30, protože jsme platili něco přes stupku a kupovali jsme si známku. Jo, a jedno pivečko. A to jsem si ještě platil zvlášť. No. Jo, takže takhle tady jdeme a my bychom měli dojít vlastně na konec, pak se vrátit do půlky, v půlce odbočíme. Teďka z našeho směru doleva, jestli se nepletu, a tam by mělo být nějaký jezírko. Tak maličky, hele, tady šlapeme po takový pěkný lávce. Vidět, že to tady asi museli spravovat, protože je tady hodně vývratu. Myslím, že ta lávka byla poničená. Tady je hodně stromů pokácených. Měl bych to kůrovcová kalamita. Všechno vlastně tady umírá. No jak. Cestička se takhle vine pěkně lesikem. Jo, tady máme rašeliniště nějaký. Spíš bažinku. Nevím, co to vlastně je. No, tak. No, jinak my jsme minuli už tu odbočku, takže my už teďka blížíme ke konci, což konec už je asi někde tady. A my se teďka zase vrátíme a
na ty odbočce vlastně odbočíme a půjdeme se na to jezírko. No, no tady je vlastně už teda konec. Tak, no, tam už mi nepůjdeme, protože už máme našlapáno více jak dost, si myslím. A jdeme pěkně zpátky cestičkou. A jsme u toho, jakoby, u ty odbočky. No, jsme si tak pěkně postřihli, že jo. Ta cestička je vesměs všude stejná. Tady je také ta odbočka. S tím, že tudy jsme přišli, tam je ten pán s tím stánkem a tady jsme vlastně došli na konec. No a ještě jsme nebyli tady a tudy má se jde k tomu jezírku. Tak. Takže jdeme k jezírku. Cestička se takhle pěkně tady vlní. Jo, je to tady moc hezky, tyjo. No, jsme tady. Jsme u jezírka. A Verča vám teďka popovídá. Takže já jsem se tady dočetla, že tady máme vlastně dvě ty jezírka, malé a velké. A to velké má průměrnou hloubku 2,4 metru. A pod tím je vlastně, no já jsem to tak pochopila, že pod tím jsou 3 metry té rašeliny. A zabírá plochu 1690 metrů čtverečních. A pak je tady malé. Ta plocha je jenom 920 metrů čtverečních, ale ta rašelina dosahuje až 6,6 metrů do hloubky. A takže my se teďka vydáme zpátky na cestu k tomu stánku. No a jsme zpátky na tom jakoby rozcestí, se dá říct, nebo na ty odbočce. No, teďka je to rozcestí, že jo? Doprava nebo doleva, ale když jdete odsaď, tak je to vlastně taky, že jo, doprava nebo doleva, jak chcete. No. Tak a my musíme tady, protože tam tím směrem máme autíčko. Tak už se blížíme k tomu stánku. Tady je taková odbočka jenom. No, tady už vidíme ten stánek, pán už uklízí pomale. Takže tady odcházíme od chaloupky. Má tam všelaký suvenýry, blbosti, nože, hračky pro děti, no prostě všechno možné. No a jinak jsme si tady popovídali s pánem, takže tady ty uřezané špalky, proč jsou tak vysoko, jo? Někdy jsou teda fakt extrémně vysoko. To je prostě proto, že oni ho nechají stát a všelijaký hmyzáci a ptáčci si v tom dělají hnízda a tak, jo? Proto to tady prostě leží a hlavně tady stojí ty kmeny. Dále jsme zjišťovali, jak jsou ty lávky dlouhé, takže tato od začátku k domečku 170 metrů.
lávka od domečku k jezírku má 650 metrů. No a lávka od toho, jakoby od ty odbočky na jezírko, na ten konec, jak jsme došli, tak pán neví, kolik má metrů, protože to Lesy České republiky udělali jenom proto, aby utratili nějakou dotaci. Takže vůbec on netuší, o to on se nestará, to jakoby není v jeho režii. Ta lávka se tam prostě udělala, aby se utopili prachy. Tak. No. No a my se teďka vracíme k autu a po cestě do kempu možná ještě natočíme nějakou zříceninu, a když ne, tak vám v kempu aspoň natočíme, jaký byl předvčerejšek. No, tak dáme tam nějaké fotečky a nějak vám popovídáme, jak jsme cestovali po hradách a řekneme, proč jsme netočili. Tak jo, lidičky, jsme v kempu. Hele, dneska máme úterý a v nedělu jsme cestovali po hradech. Datumy máte dole v popisku, kdy to bylo, kdy tohleto video bylo natočené, jo? Takže je to prostě... Dneska máme 19.9.2023, takže je to dva dny zpátky. Jo? Hele, nenatáčeli jsme prostě úplně z jednoduchého důvodu. Protože se nám nechtělo. Jo, chtěli jsme si tak nějak ty dva dny, jak ten den na té vodě užít. Ten jeden den na té vodě jsme si chtěli užít tak nějak v klidu, bez nějakého stresu, to bych měl natočit a tady to natočím a tak. Jo, a ve finále jsme byli stejně takový nějaký z toho špatný, byli těch lidí tam bylo strašně moc. Tak jsme si řekli, že prostě si to uděláme druhý den a nebudeme natáčet na těch hradech. Takže jsme byli na třech hradech. No, skoro hradech, no. Verča vám poví. Tak první to byla zřícení na hradu. A bylo to zřícení na hradu Wittstein, kousek od Podhradí. A to je hrad, nebo zřícení, na kde jsme už jednou byli a rádi se tam vracíme. Je to velikánský, krásný, prostě taková pro mě taky srdcová záležitost, protože jsem tam strávila hodně krásných dnů. Pak jsme byli v Hradci na Moravicí, to je zase zámek pro změnu. A tam jsme byli na prohlídce, tam to taky znám dobře. Ale já jsem to tam neznal, chtěl jsem se na to podívat. A ve finále bych stejně nic nenatočil, protože se mohlo jenom fotit a mohlo se fotit jenom ve třech místnostech. Takže fotečky vám tam postupně takhle. Nebo vlastně fotečky vidíte, protože my jenom povídáme. Jo. A potom jsme byli na posledním hradu toho dne a ten se jmenuje Sovinec. Tam jsme nebyl nikdo z nás nikdy. Ne. A bylo to velké překvapení, pěkný hrad, velký. Trvalo nám hodně dlouho, než jsme to celé prošli a prolezli. Jsme tam vlastně šmejdili vlastně 2 hodiny bez průvodce a hodinu s průvodcem. A my jsme si vybrali zajímavý prohlídkový okruh. My jsme šli s přílbou na hlavě a ve výstražné vestě. Protože tam se teďka zrovna spravuje ta část a oni asi nechcou, aby jsme tam chodili jen tak. Takže aby jsme měli prostě vesty a ty helmy, protože samotáme na stavbu. A ty helmy ten... si myslím, že jsme měli i z důvodu toho, že jsme šli do podzemí, ano, kde mají nízký stropy, dá se říct. Jo. To i pro mě bylo nízký, že jsem musela jít trošku zhrbená. Takže to byla moc hezká prohlídka, super hra, super lidi tam. Skvělej průvodce teda. Skvělej průvodce, ten byl taky dost dobrý. Taky tam mají krčmu, na jídlo, taky dobrý. A je to vlastně krčma, která je... V areálu toho hradu. Jo, a je obehna, nebo je to vlastně venku víceméně, dá se říct. Je jenom zastřešený a jo, zeď je hradní zeď. Jo, prostě jakoby zdí, ty hospody jsou prostě hradní zdí. A jak je nějaký přístřešek a jako super, jako ten pán, co tam tomu šéfuje. Tak jsme se ho tam na něco zeptali a on byl upovídaný, to bylo strašné. No.
Takže jo, takže to bylo tak nějak povídání, co jsme dělali. Předevčírem a zítra, Verča pojede k rodičům a já pojedu dom. No a v plánu máme? Návštěvu muzea ve Zlatých horách, co jsme dneska nestihli. To jsme dneska nestihli. Nechtěli jsme se honit, chtěli jsme si užít trejdy. A pokud by to vyšlo, tak bychom se chtěli podívat ještě do poštovské štoly, nebo poštovní štoly, která je kousek od Zlatých hor. A na tom teda potom odvisí to, jestli pojedeme ještě do Krnova podívat se na zřícení hradu Cvílín a na rozhled, nebo jestli to nestihneme. Ale takže tak mohli bychom stihnout aspoň jedno z toho. Takže uvidíme. Takže jo, takže u dalšího videa. Ahoj. Ahoj. Ale mě zase odběry, palce.